Joris, před ním Evra, Rami, Koscielny a Sagna, záloha Matuidi, Pogba a Kanté a vepředu Payet, Giroud a Kingsley Coman. Jako největší slabina francouzské sestavy. Payet a jeho standardka byla... Bakary Sagna po přihrávce Kingsleyho Comana, šance pro Francii a je to 1-0. Poté, co se trefuje Olivier Giroud. Začátek 8. minuty. Na Girouda se totiž hodně píská z několika důvodů. Počkejme si ale na opakování téhle akce. Paráda. Jak to, co předvedli Bakary Sagna a Kingsley Coman. A to zakončení Olivier Girouda nemělo chybu. 16. gol v reprezentaci pro útočníka Arsenalu a současně druhý gol v řadě za sebou. A Francouzi vedou nad Skotskem 1-0. Payet nakonec zakončil sám a přinutil k zákroku golmana Davida Marshalla, který ale balón pouze vyrazil a na dorážce byl připravený Olivier Giroud. Ten gol, nebo na tom gólu má rozhodně velkou zásluhu právě Dimitri Payet, který takhle dobře potáhl balón a vypálil. Marshallovi ten balón viditelně zaplaval ve vzduchu, takže nepředvedl ten nejlepší zákrok tohoto zápasu. No a Olivier Giroud byl tam, kde měl být. Úplně na začátku se z gólu 100% neradoval, protože to vypadalo, že ho tam někdo... Pogba. Evrův centr, na který se napřahoval Giroud. Ještě Matuidi nebyl v offsideu, může... Krásné od Paula Pogby, hlava nahoře, díval se někam úplně jinam, ale přesně našel Blaise Matuidiho. Střela byla zblokována. Dostal do zakončení. Omlouvám se za mystifikaci s Paulem Pogbou. Dimitri Payet, další příležitost pro Francii. 39. minuta a tentokrát je to stoper Laurent Koscielny. Coman nebo Dimitri Payet. Tohle je určitá indicie, kdyby se dalo odpovědět. Patrice Evra prodloužil a pak už Koscielny neměl žádnou extrémně těžkou práci. Vydařený francouzský signál znamená, že Francie vede zatím v pohodě nad Skotskem už o 3 góly. No, to jsme odehráli s tím. Martial. Ještě posunul míč na Griezmana, ten prohnal Matuidiho. Matuidi přehrál zpátky do 16. Martial dostal hodně prostoru. Je to skutečně Paul Pogba, trefuje tyč. Ještě Gignac, který byl až příliš přesný, když se snažil umístit balón k pravé tyči. Ani náhodou tam nebyl David Marshall, i kdyby šel. I teď to je Pogba, ale to nebyl vůbec špatný pokus. Hodně zajímavá trajektorie